Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total Warhammer 2 a The Show Let's Play za Toon Kings. Co já jsem to chtěl vlastně dělat? Asi jsem chtěl zaútočit na toho Skavena tady, co? Konečně jsme Oixl dobili, to byla patálie na x dílů a hlavně na x call. Tak teďka co dál, že jo? Teďka co s tím vlastně, proč jsem to chtěl, ten Oixl? Neví někdo? Já nevím. Ne. No, Čupajotl, to bude další velký oříšek, protože tady to je další velký sídlo s velkou obranou určitě, tak to bude zajímavý. A tady budou mít, kolik oni, že mají těch sídel? 4-5 jsme říkali? 2 sídla, OK, to není mnoho. Já typuji Čupajotl a Subatún. Subatún to typuji. Takže typujte... Hádejte, odhadujte a my zatím asi půjdeme zabít toho Skavena, ještě si podívám sem, tohle mě fakt štve, tohle rozhraní, to je prostě... nedomyšlený, hloupý a nepraktický rozhraní, tady nedá se tady filtrovat. Není označený, jako když najednou něco můžu nově, takže tam může být jakože nějaký vykřičník, jak oni mají vždycky, nebo co tam bývá. Takže to je novinka, že jsem to ještě neviděl, musím pamatovat, co jsem viděl, neviděl. A ještě, co by tady mohlo být, že? Protože to jsou věci, které vyrábíte svým hrdinům a pak jim je dáte, tak by tady mohlo být ikonky vždycky. U jakýho, nebo šlechticům, u jakýho šlechtice to máte? Už. Protože zaručeně jsem něco dělal, dával to různým šlechticům, takže jo, vím, že mám 3 šlechtice, tak by tady mohlo být, jakože už mám u tohohle, tak bum, už to nemusím vyrábět, vím o tom, ne? Ale to jsou, já furt jakože já něco takhle stěžuju, ale to jsou blbosti, že to je úplně ložená věc, to tam prostě očekáváte, že tam bude a ono to tam není. Ne, on je tam... Dělá si ze mě srandu? No proto. Helejte se a přesně jak jsme si to říkali minule, já to bojovat nebudu z důvodu jeho pitomých hrozeb a těch blbostí, jeho podvádění a tohodle. Takže uděláme automatiku. Má cenu doplňovat? Já myslím, že úplně nemá. Kanopy nebo prachy? Prachy, ale těch máme docela málo, je to jenom 358, ale mně se to docela líbí. Já bych šel vedle ještě, abychom mohli doplňovat stavy, ale my to pospojujeme. Takhle, a pak mu doplníme nějaký jednotky, což teďka teda v postavení nemůžeme, ale příště, zcestovalý, jo počkej, jo on má ještě tohodle, nepřekonatelná vůle, a my můžeme, Kalída verbuje, Kalído, můžeš globálně ještě třeba verbovat asi, že jo, Ty Kalído, my tady verbujeme tyhle velký joudy, to bude zábava, hele Kalído, to bude zábava. Naverbujeme i katapulty, u koho mám ten jeden katapult? U tebe, u Kavatamuna? U Kavatamuna, tak Kalídě taky dáme nějaký katapult. Čím se to odemyká? Pohřební sekta, jo vlastně tady, oni to mají tady. Já to vždycky zapomenu. Tak, Kalído, dáme ti katapult. To jsou střelci, že jo? Jo. Ty máš tyhle z ty strážce hrobek, což je pěchota taková jako větší. Já potřebuju nějakou pěchotu jakože takovouhle. Vozy máme, vozy jsou dobrý, lehká v podstatě jízda máme, nemáme pěchotu, hele žádnou, my musíme naverbovat prostě klasickou, obyčejnou pěchotu teďka, 2 regimenty.
takhle. No tak to už můžu rovnou naverbovat globálně, že jo, v podstatě. V podstatě určitě ano. A můžeme budeme verbovat jenom kopíníky? V čem oni se vlastně lišej? Jsou lepší jdou... Co tady mají navíc? Co oni to mají navíc? Tohle mají navíc. Obrana proti čelním útoku velkých soupeřů. OK. Tak to uděláme takhle. Tak, to je plná armáda. No, se mi nelíbí úplně. Já zase nechci mít jednu armádu super silnou. Jasně, já bych mohl vyházet, že jo, lučišníky a dát tam už ty lučišníky, ale já zase nechci. A to on jich je 9 test, to bude. On byl silný, ale slabý. Zraní střelbou, 127. Ty kráso. Aspoň jednoho mít. Ne. Co tohle? To je taky pěchota, že jo, nějaká. Strážci hrobek halapad. No máme pěchotu v podstatě. Jakože, ale já potřebuji takovou tu, takový ten takzvaný kanon fodr. Takový ten živej štít. Takový to maso do mlejnku. To je docela potřeba u... No a Kavatamun má... No Kavatamun, to by to vyházíme, že jo, to je jednoduchý. Tenhle ten je neskušený, takže nazdar bazar. Zatím dva, protože... globální... Jo, já nemůžu globálně, protože já nejsem vevnitř. Do prkínka, ale ne. Ale můžu... Můžeme v postavení? Můžeme v postavení. No, proto. A, taky... Jo, já můžu jednoho ušapty jenom. A tak to jo. Teď nehekarský, jestli mu dáme. No tady jich máme taky mnoho. Zrušení tak nějak stejně zkušení, tyhle jsou neskušení. Vyházíme. Tyhle. Já vím, že jsem říkal, že můžu jenom dva, tak vyhodím jenom dva, pak zbytek, ale tak nějak. To do příště určitě zase zapomenu. No, určitě dostaneš jednoho ušapty joudu a určitě bys mohl dostat... Ty máš hodně střeleckých vozů, to je docela fajn, ale... Takhle zatím a pak uvidíme. Tak, jo. S tímhle pak půjdeme prozkoumat dále, co se tady nachází. Zde máme tyhle joudy, takže tohle, 17 kol do novýho, no počkej, to není tak jasný tohle, to není tak jasný. No, prašná brána. Ale za 2,8 musíme postavit co nejvíc věcí asi. No, to je všechno, no. Ale zbydou nám prachy, tak to je taky důležitý. Ha, jak jsme na tom s nějakým pořádkem? Minus 2, minus 57, to není dobrý. Já potřebuji další armádu. Tady je prostě super, že vy můžete tvořit... Přístup pro vojenské jednotky, jejich požadavky, platby. Oni chtějí, jako abych jim zaplatil, jo. Kam chcete jako přistupovat, s kým vy potřebujete? Oni nikam nepotřebujou, tak... Jo, ale platit vám fakt nebudu. Co vy chcete? Obchodní dohoda, jejich nabídka, platba. No, vzhledem k tomu, že já s nima ještě chvíli nebudu bojovat, asi. Tak proč ne? Teda, když tak naléhají, jako oni už naléhají docela dlouho, ale já teďka přemýšlím právě,
co a jak, že jo. Budeme bojovat ještě se Skavenama chvíli. A proč nevyužít nabídku 600 zletáků a obchodní dohody, že jo. To jako úplně... Jo, já budu moc verbovat to, ale nebudu moc, protože verbujou všichni ostatní, že jo, to je ten problém. Kalido. Vozataje, protože máme spousta vozatajů, takže, že jo, ona má spousta vozatajů. A teď už je to jedna, už jsem to potvrdil, ale a tři, tak to je docela dost. No tak zatím se vydáme na průzkumy. Jasně, on tady verbuje novou armádu. Tak se zase vrátíme zpátky. Tak, kolik on má přepad? 25% tady v tomhle tom. Zatím nebudeme nic, příští kolo. Dobře, máme nějaký, my máme ten rituál, tohle to přirozený ztráty. Co máme další rituál? Ty jsou drahý, 5000. A ekonomika, když jsem to začal hrát a četl jsem si o nich něco, tak že obsali, že ta ekonomika je u nich na prd. Ale že až takhle na prd jsem fakt jako úplně netušil. Takže Xlansek by mohl vybudovat obranu ještě. Ale tohle nám přidá příjmy z obchodu a růst. 3200 a 3000. A tohle nám zajistí jaký posádku, takže to uděláme taky tak. Dobře. Ty máš ještě nenaverbováno, ty ještě verbuješ. Všechno je zaplněný, takže my nemáme v podstatě co dělat. A tím pádem to se pusíme dál a uvidíme. Skalpite útočí na posádky, tady to je jediný, tak co může dělat. Blbý je, že tím si sbírá zkušenosti. Dohoda o útočení, jasně, s váma válku plánu až hodně, ještě to je hodně, hodně velká hudba budoucnosti, takže není problém. Třeba bychom se ještě na něčem mohli dohodnout mezi tím. Why does the mighty venom star fail to stir at your touch? Jo. Já můžu stavit tady tyhle ty srandy. Co mám? Smrtonožská svatyně. Teď budeme zase hledat. Je škoda, že ty jména nejsou někde napsaný u těch, protože takhle jak to člověk hledá, to je na palici. To je někde tady asi. Nebo tady? Ne, tady to bude spíš možná. Ne? Jo, to je tohle. Dvě budovy, nový úkol. Postav od každé z následujících budov. Postav dvě od každé z následujících. A. Dobře, a co za to? Tak, my můžeme stavit, máme nový místečko tady, my můžeme stavit tohle. Tohle je fajn, ale já mám taky pocit, že to můžu stavit tady, ne? Tady to můžu stavit, ale potřebujeme tohle, takže tam to postavíme. Za kolik je tohle? Za 3000. Dobře. Já to můžu postavit i tady, ale zase potřebuji tohle. A můžu to postavit i tady v prašní bráně, ale... Jo, tady se mi to postaví. Tak dobře, my to máme rozjetý hezky. My máme ty dvě, které chceme postavit, že jo? Potřebujeme tohle? Růst? To nepotřebujeme úplně. Myslím si, že už ne, protože už máme tak nějak jako... Těch peněz nemáme na zbyt, takže zase tak rychle to nepotřebujeme všechno postavit. A... Jako ty škorpiony by se mi líbily. To jako... Ne, že ne. Ale možná bude lepší zajistit tohle z toho. Kolik my máme? 4 budovy. No, takže takhle. Jednu zabere tohle. To je bez debat, to tam musí být prostě. Takže 3 máme možnosti, jo? 3 možnosti, co dělá tohle.
rychlost zapojení ztrát, munice pro obléha, jasně, kapacita místního verbování, úroveň šlechtice při naverbování, veřejný pořádek ve tvých přilehlých provinciích, vytvořené kanopy, neposkornění přilehlých, to jako úplně asi taky nepotřebujeme, takže vytvoříme tohle, tohle a pak jednu asi z těch hlavních budov zde. Dobrá, dobrá, dobrá. To znamená ale, že tohle kolo šetříme. Já s tímhle joudou, mezi tím, co my tady v podstatě nic neděláme, tak bych mohl dělat aspoň tohle, že jo? Tak, já on schytá ztráty sice, ale my potřebujeme tady odjet na tohle. Takže takhle. No, on už mohl verbovat určitě, že jo? No, samozřejmě, že mohl verbovat, ale to nevadí úplně zase na druhou stranu. Tak, my... Já dám ti ty střelce? Nedám, on má střelců spoustu, hele, já ti odstraním jedny lučišníky prostě, protože tyhle ty mají nejméně zkušenosti. Protože je to zbytečný, má tady střelce, tady, tohle taky slabota, ale... Oni, když jim dá člověk distanční režim a nechá je tam jezdit, ať si dělají, co chtějí, tak je to docela v pohodě. Takže... To není taková katastrofa. Přemýšlím nad hekarskými válečníky a přemýšlím, že ještě odstraním jedny kopíníky. No to je asi jedno, třeba tyhle. Protože chci oba. A ty jezdce? Zase další vůz. On nemá toho, ale pozor. On nemá hrdinu. Takže dostane. V čem se zase lišíte, hoši? Smrt, světlo, Nehekara. Dobře, my máme co? Bych si chtěl užít taky něco jiného. To je čarodě. Máme nějaký vůbec? Nebo nemáme? Máme jednoho, ne? Tam byl. Tě slichů. Jeden. To je on, ale ne? Nebo tenhle? Prince Hrobek. Kněz lichů. Nehekara. OK. Takže naverbujeme. Buď to světlo, nebo smrt. Protože stíny nemáme. Smrt zní docela optimisticky, tak to bychom mohli. Rahotep mi připomíná Imhotepa, tak to taky není špatný. Základní šance na selhání kouzla minus 10%, tak vypadá, že je docela šikovnej. Tenhle drsnej, prej. Zbroj plus 5 a obrana přibližíš blízká, no pro kouzelníka nevím, jak moc je to vhodný. Tohle z toho. Útok hrobkového škorpiona, to je čistě jenom pro škorpiona, to je sice hezký, ale tohle je hezký? Hele, zbroj útok zblízká, ale zase, jako jak kněz lichů bude útočit na blízko. Ale tohle to je dobrý v rámci toho, že když na něj budou útočit, tak má větší šanci, jako, nebo má, bude se líp bránit, že jo. Máme Optose. Tak. Budeš ke Kavata Moonovi, až teda budeš, tak budeš. A tím pádem Kavata Moon je plnej, dobře, výborně. A to je zase všechno asi. Nebo to je furt vlastně to jedno kolo. Co chceš? Obrané spojenectví. Ale jo, proč ne? Držte si... nepřátelé si držte, nebo jak je to, spojenci si držte blízko a nepřátelé ještě blíž, no něco v tomhle smyslu. Takže, tekli se, si budeme udržovat asi hodně blízko. On je první, ne? Mám takový pocit, že on není první, co se síly týče a tyhle z těch, tyhle srandy. No. Tak, sebereme si konečně poklad nějakej. Skavenská armáda někam
někam prchla. Za mě štve na těch skavenech, že nevidíte ty jejich počty tam. Že já nevím, na co se připravit. Tak, 4200 značí jednu prostou věc, že musíme počkat ještě jedno kolo, než se to postaví. Tak, zde, ale bychom mohli tohle, ale za 4200 teda jako není zrovna úplně ideální peníz. Diplomacie, hele. Obchodujeme se všema, se kterýma můžeme obchodovat. Jedna jeho armáda zmizela. Jak jsme na tom s tím verbováním? Poslední kolo zbývá a vydáme se asi na pochod. To teďka rozhodně nepotřebuju. A myslím si, že to asi zbouráme na pak. Můžeme postavit něco. Ale teďka taky úplně zase tak nepotřebuju. Takže zbývá asi než opustit, nebo spíš popustit zase dále hru. Odkliknout kolo. Už dlouho nás nežádali o mír nebo něco. Ale výborně, ta Ica tady vraží ty skavenský agenty, to mě baví úplně, jak oni, jak po nich jdou ty ještěři. Je super. To aspoň jako, že dává smysl nějaké, jo? Že třeba když jsem hrál za ty ještěry, tak já měl strašně dobrý vztah, nebo strašně dobrý, ale dobrý vztah s Orionovy lučníci tam byla, ta frakce. Ne, kecám, s těma trpajzlíkama, který byli vedle v tom údolí. No a ten jejich agent prostě z ničeho nic, když jsem útočil na ty Orionovy lučišníky, tak na mě prostě zautočil. Na mýho agenta, že? Jako, nedává to smysl vůbec. Takový útok agenta, jako proč? Proč by na mě útočil, když jsme za dobře? Tohle se bude hodit. Oni dostávají míň těch prachů, že jo, za ty poklady. Počkej, tenhle blíž, sakra. Já mám taky pocit, že jo, že dostávají méně. The goddess wills it. Kouza absolutně neznám tady a musím se přiznat, že se mi to ani nechce číst. Zranění průraznou střelbou, zranění střelbou, to by se hodilo na ty ušapty, co? Fyzická odolnost taky jako o ničem způsobuje zranění bojujícím jednotkám, vysoká pravděpodobnost, že pro ně odolá zranění. Tak čemu to je, když odolá zranění? Elixír nesmrtelnosti, kostlivý kůň, co máš dál? Já chci výbuchy a no, takovýhle srandy. Co dělá tohle? Zranění způsobené zbraní, průrazy. Hele, to je dobrý, bonusneme tohle, to se mi líbí. Tak, my se teda v podstatě můžeme asi... Přemýšlím si... Ne. My stavíme, teda plníme úkol. Prvé asi v Kaixu. Ne, no, ještě kolo tady v Kaixu. Tak to uděláme zatím tady. Takže takhle. A musíme hold šetřit trošku. A my se teda vydáme na pochod proti Čupojatlů. Což bude zajímavé, protože... A nebo ten Subatun? Hele, vydáme se... Ne, vydáme se sem prve. Zajistíme si Týl a pak se vydáme na to nejhlavnější sídlo. Takže... Dobře. Teď na mě zautočí tady ten Yoda, kde je? Tady je. Tohle mám porazit mimochodem, jo? To je jeden z těch jako úkolových hlavních těchhle z těch ty Nagashovy knihy. Ten si vypůjčil si z Nagashovy knihovny knížku a už ji nevrátil, už mu naskakuje penále, tak my máme zajistit, aby ji vrátil. A jako úplně se mi do toho nechce, protože má kamarády, kteří jako rádi čtou a chtějí přečíst, takže to vypadá, že si tu knížku chce nechat, ale ta knihovna ji fakt potřebuje, tak nevím, co s tím. Jino, takže to také nemilé, taková nemilá situace. Člověk z té
chce být v klidu, že? Oni prej ne. Tak, doufám, že tady se bude skrývat armáda. No to víš, že ne. Dvacítková armáda, hele, už to tam verbuje, Parchant jeden. Už to tam verbuje, ale tam nemůže mít velkou obranu. Ty malý sídla skejvení zas tak velký nejsou, nebo nemají... Jako kdyby to měl úplně maximálně vylevlený, tam. Ztracená hrobka skryté znalosti, kanopy 40 nebo prachy, prachy, ale sorry, ale musíme vzít prachy. No. Teď nastává situace, ale. Teď nastává dilema. We shall say vermin. A porazíme havěť. Takže dilema dílu je to, zdali zautočit na tohle joudu, Bastiána. Hele, Bastiána, to máme taky. Protože on dostane posily v podobě tohle. A otázka je, kolik tam toho je. A jo, jestli dřív se podívat na tohle a pak zautočit, anebo ještě poslat tohle sem pochodově, protože to by mohlo vyjít. Jo, tačkej, tenhle Yoda je tady. To se mi ale jako vůbec jako čtyři kolem, to tako asi nestihneme. To by musel být hodně pomalej. To by musel si někde zlomit nohu a kotník a ještě spadnout na hlavu. To je parník tady? No fakt, že jo? Tak jo. No. Čeče, jdem na to, no. On zdrhne. Překvapení je to, že tam je armáda, samozřejmě, jak jsem to říkal, posádka nic moc, ale je tam schovaná armáda. Klanový krysy bez šítu a tohle z toho, hele, dáme automatiku. Já to opět nechci hrotit, hlavně to chci pohnout už někam ten let's play. Jsme se zasekli strašně na tom Oixlu. Ale moc jako jsme se zasekli na tom Oixlu. Takže to hezky posuneme. A co jsme tady? Generované příjmy, veřejný pořádek, růst. To je všechno pěkné, hele. To jsou pastviny, jako? Vyprála Oáza pastviny, jo, dobře. Ty jsi na tom jak, holka? Ty jsi na tom tak, že jsi na tom, že budeš doplňovat, no. Já to nechci spojovat zase kvůli zkušenostem. A tak mohli bychom, že jo. Ono to je jednou těch kopíníků asi zase ve výsledku. It's inevitable. Teoreticky... Ne, já potřebuji kopíníky obyčejný, prostě... Tak, a my vlastně máme první úroveň už s ní, a tak to je v pohodě, tak to jsem si nevšiml. Moje chyba. Hele, když jsme spojenci, nevedete vy náhodou válku se Skavenama? Nevedete. Je škoda, že byste zabili Skrolka. Skrolk mě začíná štvát. Přidat se do války proti... Nižší, ok. Já nechci zdávat prachy, protože nemám prachy, že jo. Kroxika vyhlásit válku, to se mi úplně nechce, já si mám musím provedat spojenectví, no, to je ten problém. To se mi taky úplně zase nechce, jako bejt s někým spojenec. No teď otázka, vrátit se zpátky. On ale vypadá, že jde jinam, on jako čelem je tam. Co kdybychom ho...
co kdybychom ho jakože... Půjdeme takhle, nebo takhle? Jako ho vystrašili. Hele, armáda blíží se ti k čupojatlu. Dávej si na to bacha. Skejve neprašivej. To by šlo, ne? Tím pádem, on za kolo by tam asi nedoš... To dojde za kolo. Budeme riskovat 3000? Teda, co to kecám? 3000? Budeme riskovat 3000. Obrana je tady možná, že by to i zvládla... Zvládne udělat velkou paseku. A tím pádem my bychom se mohli přesunout sem, protože nám tady už nic moc jako nehrozí. A pak vlastně zautočit. Jo, mimochodem, když už máme ty prachy, tak jsem chtěl udělat tohle, že jo? Tak, to je hezký. A to je tak nějak všechno, jo, a vydat rozkaz ještě. No, v téhle provincii můžeme vydat co? Růst, pohybový dosah v kampani, to je hezký. Veřejný pořádek nepotřebujeme. Neposkvrnění nákaza tady je, ale ta klesá. Obrana v boji zblízka zdejší armády, pravděpodobnost vlastně, zkušenost pro všechny nově naverbované jednotky. Rychlost doplňování ztrát, to by se docela teďka hodilo, ale... Náklady na stavbu budov... Náklady na stavbu 10 minus daňová sazba. Hele, dáme tohle. Tak, nic stavit už nebudu. Protože tady je to nebezpečné něco stavět, tady bych mohl teoreticky něco postavit v prašné bráně. Tady máme co teda na výběr. A máme zase kostlivý vozy, tak jestli postavit vůz tady. Nebo ušapty zase, nebo obranu, a nebo nějakou tohle, tuhle srandu ekonomickou, asi ne. Podpoříme trošku... Jednu jednotku mi to přidám. Jestli si nepřidat radši tohle, jo? Ty jezdce, nebo ty vozy. My jsou docela silný ty vozy totiž. A nebo tohle, ale to nám přidá jenom tyhle kostlivý jezdce a pak nehekarský a pohřební slídili. Tohle nám to nepřidá, což je škoda docela asi. Takže přidáme tohle. Dobrý. Tím pádem tohle asi úplně tady nepotřebujeme, jako zase na druhou stranu. 2250, nechci se vymlátit ze všech peněz. Hele, ještě odklikneme kola, abychom viděli, co nastane. Co Skrolk zamýšlí. Ale posunul se kousek a začal nás tady nájezdovat. Takže to je samozřejmě nemilé. Ale je to furt lepší, než kdyby zautočil rovnou na nás. Jasně. OK, proslulá jednotka odblokována. To ještě nemůže zautočit, že jo? To ještě není úplně v dosahu. Tak to je docela asi v klidu. Ty seš... Čo máme? Hele, my máme teďka ty strážce hrobek, jo? Jo, ty máme už vylevlovaný. Kostlivé lučišníky a katapulty lepkové. Kostliví lučišníci a lepkový katapult. To je ono, že jo? To je ono. Podpoříme je teďka. A my se vlastně můžeme asi vrátit zpátky do Oixlů. Tady postavíme tohle. To je fajn. Tady postavíme tohle. Vrátíme se do Oixlů. Tady je fakt pitomý, že vždycky já s nima budu... Já si musím zhoršovat vztahy, dokud to teda nezaberu. Tak, my se přesuneme sem, protože příští kolo, když tak... Jako přijdeme o ty prachy za tohle, obrana tady nějaká je, nějaký ztráty jim to udělá. Jo, on má armádu tvořenou otroky, no tak to bacha, tak to je jiná,
Já teďka přemýšlím, jestli si tady vylodit třeba. A vystrašit ho jako trochu. Zase nechci přijít o tu armádu. Úplně jako. Počkej, můžu se podívat já. Tohle chci, já to chci jenom objevit. Nemůžu. Nemůžu. A teď jsem zase v tom pitomém okruhu toho města. Hajajajaj, a přitom to ukazovalo, že to jde. To je prostě ten pohyb na tom moři, to je věčný problém. Každopádně. Tohle je všechno pro dnešek. Já vám tak moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 za show Let's Play za Tsum Kings. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.